Postavím si barák, na tebe seru. Jaký je to pocit? Brně! Říct s novým nepoznaným. Ano! A je to tam! Trojitý Rydberger. Štverný tulup. Ano, už to tam probíhá. A trojitý Salchov. Dobře. A teď se připrav, Tania, největší. 10násobný burger. A teď hromada sraček. A je tam. Ano. Opravdu dokonalá předpisová jízda. Tato jeskyně si zaslouží. Minimálně 56 bodů. Dávám 2 body. Myslím, na první místo to stačí nebude. Dávám 2 body. Nebude to stačit. Prosím si, že byste měla ještě více potrénovat. To. A možná na příští para olympiádě budete mít šanci. Pořád tento výkon úplně na tu špičku nestačí. Já vím, že si šaháte na dno, ale... Ano, vážení madam, je kripl nad všechny kriply a bohužel letošní neúspěch na této paraolympiádě. Dubeč. Kriplitia. Ano, takže... Ale rotace toho lana. Moje dlaně už jsou příliš namožené. A to zmožení aspoň
Je to kripl. Že tam pán měl trochu proteinu. Ano, byl tam nějaký mírný dopy. Budu muset klesnout zhodnocení. Je to prostě zhrzená čupka. Já tam mám jenom prpiňáček. To je taky ta kočka na tom alobelu už je sama o sobě umělá. Nežila, nikdy žít nebude. Ale já toho mám rád. Prostě já spane, jste retardovaný. Nic vás nezachrání. Budete nadále koko. To mi to líto, bohužel. Kam nejdu, tady to mrdnu, seru.